Strana 34, cvičení 6, přečtěte si zadání, vypracujte a za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Tak já si myslím, že tyhle ty příklady asi nedělaly problémy, jenom se chci ujistit. Tady jste tohle vynásobili a potom jste to odečetli, od pěti tisíc a tady tohle jste vydělili a potom přičetli k tisíc jo? Tak potom by to bylo fajn. Takže ty výsledky jsou takovéhle, porovnejte. No a pokud je někde nějaká chyba, tak se poučte ze svých chyb.